Tak a směr dolů! Roztáhnout se! Běžte, pojďte, roztáhněte tu lajnu! 5 metrů rozestup minimálně! Někdo doleva ještě! Běžte doleva! Doleva! K Hervisovi! Už máme nějaký kontakty. Hele, jdou nám zleva, jo? Jdou po cestě! Asi skupina 5 lidí! Hit! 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 Pojďte dolů! Dolů, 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 dolů! Go, go, go! Pojďte pěšky! Pojďte! Můj průzkumný tým, kde je? Půjdeme na 107. Větší oblouk, jděte vepředu a prej za kopečkem je možná sniper. Leží na horizontu tam. Obějte kluci ten remízek a za tou překážkou jsou tak 2. Jasně, pojďte někdo je dozadu na kolás. Já? Hele, oběďte to kolem dokola, jo? Hele, je jich tam hodně, Už jdou ze spoda? Pojď na ně. Dead! Jseš mrtvej! Tam nahoru? Pojď dozadu, pojď houšky, pojď! Hele, stahujeme se do lesa k autu, jo? Bravo, stáhnout! The second team, right there, in the wood. Go this way to attack from left side. Okay. Yeah, we go to the right side. Okay. Auto ze spoda. Hej! Auto zničený! Těch tady bylo, ty vole. To ani nevíš, vole. Zeleným. Masakr, hoši, vole. Parádní práce. Pojďte sem, rychlá porada. Měli bychom to udělat tak, že vezmeme jako oblouk.
Tamhle možná to budou mít ještě ty remízky obsazený. Tak je postupně zahnat do piči a dojít k vlajce číslo 7. To je někde tamhle, ne? Ti dám zmrde. Jo, počkej. Mají. Zaběhli do přilezní strany, takhle. Jdou nám dozad, jo? Jdou nám dozad. Co se stalo? Ale jsi to dostal. Jo. You are hit! Hej hoši, musíme sem dolů. Co, kotník? Kterej? Do prdele. Počkej. Ne, počkej.